Hradecká městská policie se společně s dalšími 38 městskými policiemi připojili na akci, která je nazvaná Akce Jehla 2018. Více než 450 strážníků z celé republiky zkontroluje dětské hřiště a pískoviště, ale i odlehlá a nepřístupná místa, kde v minulosti byly nalezené injekční stříkačky, abychom zvýšili bezpečnost dětí, které teď v jarních a letních měsících budou co nejvíce času trávit venku. Injekční materiál, který strážníci nazbírají během loňského roku, to bylo téměř 900 stříkaček, odezdáváme organizaci Laxus, která se specializuje na odbornou likvidaci a sama pracuje s drogově závislými lidmi. Městská policie má s Laxusem více jak 10letou spolupráci a monitorujeme místa, kde byly nalezeny injekční stříkačky. Oni sami tam pak posílají terénní pracovníci a ta spolupráce je výborná, protože si lokalizujeme místa, kde ty stříkačky byly nalezeny a ty kontroly tam jsou stále častější. Tato akce má především připomenout lidem, jak je důležité injekční stříkačky ohlašovat městské policie a v žádném případě na ten infekční materiál nesahat, protože tento materiál je velmi nebezpečný a mohlo by dojít ke zranění nebo i onemocnění lidí. Máme zkušenost, že v rámci preventivních programů seznamujeme děti už od mateřských škol s tím, jak mají postupovat v případě, že naleznou injekční materiál, jak mají volat na tísňovou linku, a to chceme připomenout touto akcí nejen dětem, ale i dospělým, který často nevědí, jak se mají zachovat v případě nálezu injekčního materiálu. V posledních letech se nám vrací naše práce s malými dětmi a dá se říct, že injekční materiál nám oznamují i malé děti. Naposledy včera žák základní školy z Bezručovy z druhé třídy dokázal zavolat městskou policii, která pak na místo přijela a injekční materiál mohla sebrat.